Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál JS11 se věnuje švýcarskému městu Bern. Bern je hlavní město Švýcarska, země plné zvyků, tradic, které se především zachovávají v těžce přístupných údolích Alp. Zároveň je Bern hlavním městem kantonu Bern. Výslovnost Bern je různá v němčině, francouzštině, italštině či bernštině. Všechny tyto jazyky můžete v Bernu potkat. Město má podle údajů z roku 2013 necelých 140 tisíc obyvatel v historickém centru. S okolím Bernu je to necelých 390 tisíc. Zatímco se díváte na okrajové části města Bern a vstup do tohoto města přes most, řekněme si další informace o tomto hlavním městě a Švýcarsku. 80% obyvatelů jsou rodilí Švýcaři. Větší část je německá. 40% je katolíků a 40% protestantů. Země je známá vysokým životním standardem, výbornými sociálními a zdravotními systémy. Švýcarské školství a univerzity mají světově uznávanou výbornou pověst, a to především v oblastech, jako je farmakologie, medicína či molekulární biologie. I když je rozloha Švýcarska téměř poloviční než České republiky, tak obyvatel zde žije pouze o 3 miliony méně. Je to parlamentní spolkový stát s 26 kantony a Bern je jedním z těchto kantonů. Měnou je švýcarský frank. Země patří k těm nejbohatším na světě. Zemědělství vytváří asi 3% HDP, především se jedná o zeleninu, víno a mléčné výrobky, ale 32% plyne ze strojírenství, jemné a přesné mechaniky, chemie a farmacie. Hlavní páteř hospodářství jsou však služby, a to především bankovnictví, pojišťovnictví, a také cizinecký ruch. Podnebí závisí na nadmořské výšce, je kontinentální až alpinské. Léta jsou teplá a bohatá na srážky, zimy bývají velmi studené, například zde v Bernu může teplota klesnout až k minus 30 stupňům Celsia. Ochrana přírody a životního prostředí je prioritou Švýcarska. Lze využít 50 000 kilometrů značených turistických cest. Světově proslulá jsou střediska u Ženevského jezera či Lozán. Oblíbené pěší túry jsou také v okolí Cirichu. Nejvýznamnějšími řekami Švýcarska jsou Rýn a Róna. Rýn plní i funkci hraniční řeky s Lichtenštejnskem. Také jsou významné tři krajinné celky. Jura, Střední Švýcarsko a Alpy. Zatímco Jura a Střední Švýcarsko zabírají tak 10% plochy Švýcarska, většinu a tu největší část pokrývají Alpy. Při pohledu na hlavní nádraží v Bernu si připomeňme, že právě Švýcarsko je zemí, která má jedny z nejvýkonnějších drah na světě. I silniční doprava je na velmi vysoké úrovni. Neustále se cesty udržují a rozšiřují. Také 60% daní z pohonných hmot jde právě na opravy cest. Známý je 17-kilometrový svatogotthardský tunel, který je nejdůležitějším spojením severu s jihem. Hlavní nádraží v Bernu je uzlem železniční autobusové městské dopravy. Po nádraží v Cirichu patří mezi nejfrekventovanější ve Švýcarsku. Je zde řada nástupních hran pro vlaky celého světa, TGV, Eurocity, City Nightline. Také zde najdeme nástupiště pro S-Bahn.
Švýcarská spolková železnice, která provozuje dráhy na spojnici Zürich, Basel, Bern, Ženeva, posílá dvakrát za hodinu Intercity Express. S-Bahn Bern spojuje město 13 linkami s okolními městy a aglomeracemi. Máme zde 5 linek tramvají, 13 autobusů, 3 trojebusové linky. Vše spravuje společnost Bernmobil. Nechybí regionální mezinárodní letiště Bern-Belp. Nyní sledujete nejstarší a nejznámější ulici Bernu. Vznikla v době, kdy se vytvářelo město v roce 1191. A právě proto je Bern jedním z nejstarších měst Švýcarska. Byl vytvořen Bernholdem V. na skalním výběžku nad prudkou řekou Aare v podhůří Bernských Alp. Od roku 1218 má město statut svobodného říšského města. Ten byl udělen Friedrichem II. Po smrti panovníka, který neměl dědice. V roce 1353 vstoupilo město do Švýcarské konfederace a v 1848 se stává hlavním městem. Bernská Vysočina, která je v okolí hlavního města, je typickou zemědělskou oblastí. Například v údolí Emmental najdeme tradiční výrobu sýrů a prameny minerálních vod. Bern je hlavně město s převahem administrativních funkcí, sídlo vlády, parlamentu, federálních a kantonálních úřadů, také četných mezinárodních organizací. Nezapomeňte, že Švýcarsko není členem Evropské unie a proto budete odbaveni na hranicích. Otevřené hranice má Švýcarsko jen s Liechtensteinskem. Radnice, Rathaus, je politické centrum města a kantonu Bern. Pokud je zde jednání, tak na střeše radnice vlaje vlajka kantonu. Budova byla vybudována již v 15. století v pozdně gotickém stylu, ovšem v 19. století prošla novogotickou rekonstrukcí. Výjimečné a nádherné jsou heraldické symboly, které této stavbě dominují. Kostel svatého Petra a Pavla je katolický kostel, který se nachází hned vedle radnice na ulici Rathausgasse. První bohoslužba se zde konala v roce 1864 a můžeme zde najít nádherně malované stropy a barevná okna pod vlivem secese. Budova byla nedávno restaurována, konkrétně v roce 1998. Nádherný zvuk můžeme slyšet také díky třem zvonům. Kostel vznikl na základě mezinárodní soutěže. Vítězný návrh přišel z Francie. Jak vidíte, styl stavby je románský a raně gotický. Nyní se díváte na chloubu města Bern, bernský orloj. Ten je postaven na špičaté věži na konci hlavní ulice Starého města. Protože se věž stále posunovala blíže do centra vzhledem k rozvoji ulice, tak ztratila svůj význam strážní a obranné věže. Naopak získala význam věže s hodinami. Čas na těchto hodinách byl směrodatný pro celé město. Je to jedna z nejstarších hodinových věží ve Švýcarsku. Setkáme se zde ještě s geocentrickým pohledem na sluneční soustavu, kdy středem vesmíru měla být Země a kolem ní obíhaly planety a hvězdy. Nechybí fáze měsíce či znamení zvěrokruhu. Staatstheater bychom mohli přirovnat k našemu národnímu divadlu. Zde hostí operu, drama i balet. Je to nádherná neoklasicistní budova, která byla postavena v roce 1903 a nahradila tak menší městské divadlo. První hra od Richarda Wagnera, Tannhäuser, přilákala mnoho nadšenců pro kulturní požitky.
Od roku 2012 je součástí instituce Concert Theatre Bern. Francouzský kostel, na který se právě díváte, získal svůj název podle toho, že byl úkrytem a centrem igenotů, kteří odešli z Francie. Je to klášterní kostel, jehož počátky můžeme datovat k 13. století a byl spravován Dominikány. V 18. století byla západní část barokně přestavěna a ve 20. století byla nutná rekonstrukce sakristie a oprava severní části v novobarokním slohu. Kostel svatého Ducha je jedna z dominant města Bern. Je to evangelická stavba, ve které dnes se pořádají bohoslužby, výstavy, koncerty i besedy. Původně v místě stála malá kaple a nemocnice řádu Ducha svatého, která zde byla postavena již ve 13. století. Následně byla kaple přestavěna v 15. století na kostel. Ovšem v 16. století došlo k úpadku, kostel byl opuštěn a pomalu se rozpadal. V 18. století bylo rozhodnuto, že v místě bude postaven nový kostel, který patří mezi nejkrásnější barokní kostely Švýcarska. Zajímavostí Bernu je také to, že když objíždíte tyto památky, můžete si bezplatně zapůjčit kolo na 4 hodiny, takzvané Bernrold. Stačí vám pouze pas či nějaký doklad a 20 švýcarských franků jako záloha. Za každou hodinu navíc zaplatíte pouze 1 švýcarský frank. Například je možné si kolo půjčit na hlavním nádraží, které se nachází hned kousek od tohoto kostela. Při pohledu na Univerzitu Bernu si vyjmenujme některá z nejdůležitějších muzeí tohoto města. Je to například historické muzeum, které obsahuje i Einstein muzeum. Jedná se o druhé největší muzeum ve Švýcarsku s etnografickými sbírkami, které popisují období od prehistorie až po dnešek. Významný je také Einstein House. Je to byt Alberta Einsteina, ve kterém žil, když pracoval na patentovém úřadu a v bytě se narodil jeho syn. Také zde vytvořil speciální teorii relativity. Jsou zde fotografie, dokumenty a Einsteinův stůl. Dalším muzeem je Muzeum výtvarného umění se sbírkami Picassa, Oppenheima, Hodlera. Najdeme zde 8 století umění. Nejvyšší budovou Bernu, ale také největší budovou Švýcarska, je nádherná monumentální stavba Berner Münster. Základní kámen byl položen v roce 1421, ale první kaple byla v této oblasti již ve 12. století a přestavěna na románský kostel. Celá stavba byla vytvářena z pískovce Berner. Najdeme zde až 234 jemně vyřezávaných pískovcových postav, které představují poslední soud a patří ke světovým skvostům. Díky znečištění ovzduší byly jednotlivé sochy odebrány a nahrazeny kopiemi. Originály jsou uloženy v muzeu. Věž pochází ze 16. století a měla původně jen 60 metrů. V 19. století byla dostavěna na 100 metrů a to činí tuto katedrálu nejvyšší ve Švýcarsku. Do věže se lze vydat po točivém schodišti a můžeme tak vidět krásu Bernu. 9 zvonů ve 2 patrech vytváří jedinečnou zvonkohru. Velký zvon z roku 1611 je největší ve Švýcarsku a také nejtěžší. Má necelých 10 tun a je z bronzu. Nádherných a jedinečných staveb je v Bernu velké množství. My si už představíme poslední z nich Bundeshaus. Je to sídlo vlády a parlamentu Švýcarské federace. Jedná se o 3 propojené budovy v jihozápadní části starého města. Najdeme zde federální soud, obě komory spolkového parlamentu, ústřední knihovnu.
Nejstarší část byla stavěna v polovině 19. století a dokončena z východní části na konci 19. století. Stavba byla finálně uzavřena v roce 1902, ovšem na počátku 21. století byla renovována. Jedná se o neorenesanční sloh s velkou dominantní kopulí, bohatou uměleckou výzdobou. Ta se věnuje historii, ústavě a kultuře země.